Oslavy státního svátku 28. října mají v Plzni velkou a dlouholetou tradici, ale protože letošní stoleté výročí Československa si zasloužilo něco mnohem většího, připojil se k oslavám i Plzeňský kraj. Vše předznamenalo už velkolepé představení Prodané nevěsty, které proběhlo v září. No a v předvečer toho slavnostního víkendu se na Plzeňském náměstí Republiky uspořádal koncert Vojty Dyka, slavného českého zpěváka s B-side bandem, který měl tak trochu navodit atmosféru první republiky. No a potom už vše pokračovalo těmi tradičními oslavami. Vše by mělo vyvrcholit v neděli velkolepým ohňostrojem. No a my oslavujeme spolu se všemi Plzeňáky. A co pro nás vlastně znamená stoleté výročí Československa? Hodně moc, jsme hrdí na to, kde žijem. To je prostě slavná věc, no. Já myslím, že je to velmi významné datum a významné výročí a je třeba si ho připomenout a je třeba hlavně připínat mladé generaci. Je to dobře, že se tento den slaví, nebo tyto dny slaví, je dobře, že se připomínají a snad to tu stopu teda v té naší nastupující generaci zanechá. Koncert Vojty Dyka s B-side bandem tak nebyl jen hudebním zážitkem, ale pro mnoho lidí vyjádřením radosti a možnosti k setkání s dalšími lidmi, kteří chtějí 100 let naší země oslavit. Nezapomenutelné stopy zanechali i Západočeši, kteří se jako jedni z mála ozvali při komunistické měnové reformě nebo teď v novodobých dějinách po sametové revoluci. Máme tedy určitě co slavit. A protože ohňostrojů bude všude víc než dost, rozhodl se Plzeňský kraj oslavovat uměním a hudbou. Koncert Vojty Dyka, B-side band, my jsme tím vyvrcholili seriál akcí, které připravoval Plzeňský kraj. Byla to řada výstav ve spolupráci se Západočeským muzeem, se Západočeskou galerií. Ten největší klenot asi byla Prodaná nevěsta. My jsme si řekli málo politiků, málo projevů, ale myslím si, že hudba, tanec, to je to asi nejlepší pro oslavu. Koncert Vojty Dyka předznamenal celé další dva dny oslav a v celém kraji bylo určitě z čeho vybírat. I když nám sváteční víkend zrovna nepřálo počasí, tisíce lidí si z té výročí Československa určitě užili. Oslavy jsou tedy za námi. Těšit se ale můžeme na další akce připravované Plzeňským krajem. Už tuto neděli, tedy 4. listopadu, mohou děti a celé rodiny vyrazit do plzeňského Park hotelu na strašidelný rej. Show v halloweenském stylu nabídne soutěže, zvířátka z balonků, tancování a taky dárky pro návštěvníky, kteří dorazí v maskách. Celý výtěžek jde navíc na dobročinné účely. Věnován bude plzeňské hospicové péči domov. Věřím, že se na strašidelném raji uvidíme.